Co posíláš dál? To jsem já. To jsem já a to jsou tři lidi. A těm já pomůžu. Ale musí to být něco velkýho. Něco, co se mi nezvládnou. Takže já to udělám. A oni zase udělají něco pro tři další lidi. To už je 9. A pak pomůžou dalším třem. To je 27. Mně počty moc nejdou, ale rozrůstá se to fakt rychle, že jo? Co bylo by nechceš? Není možný. Jako chceš říct? Dobrá, to už stačí. Tak kdo nám řekne svůj názor, ano? Je to dobrý nápad. Čo ne? Je to blbost. Adame. Chci to být čestný. Na to většina lidí kašle. No a? Každej ne. No, Trevore, zdá se, že to tví spolužáci považují za utopickou představu. Hned si to vyhledáme. Jako dokonalý svět? Mhm. Takže? Takže, jak jsi na to přišel? Poněvadž... Všechno je na nic. On o tom s tebou mluvil? Probírali jsme to. Jo. Hele, nemusíte se bát. Já mu řeknu, že už spolu nemůžeme mluvit. Ne. To nedělej. Nedal bys si kafe? Ano, paní.